Město Lovosice se opět po roce naplnilo řadou atrakcí a zábavy všeho druhu. Zatímco v okolních městech a obcích probíhají jako vrcholné společenské akce vinobraní, Lovosice mají svou tradiční Václavskou pouť. Ta letošní byla navíc obohacena o další původně neplánovaný program. Všechno zlé je pro něco dobré, a tak červnová povodeň připravila na letošní Václavskou pouť další porci zábavy. V současné době probíhají i valčtinské slavnosti, nebo program valčtinských slavností, které se neuskutečnily v červnu letošního roku. Na hlavním pódiu na Václavském náměstí se vystřídala dechová i cymbálová tělesa a pro děti zahrálo oblíbené Sváťovo dividlo. V kostele svatého Václava se konala mše svatá a stejný prostor hostil i vystoupení sborů, Gymnázium Lovosice, Laeta Nota a Inflagranty. Poprokovější inventář nabídla scéna na osmičce, kapely Mephisto či Jaksi Taksi přilákaly hlavně mladší obecenstvo. Pozadu nezůstala ani historická scéna. Program vložených valštejnských slavností obstarali společnost historického šermu Lepus a Ohnivé růže. Country festival si pro změnu připravilo Lovosické gymnázium. Sebranci, Mudr Inc., Karavana a Last Cafe mají na Lovosicku řadu fanoušků a jejich koncert byl připraven přímo v prostorách gymnázia, které oslavilo 60 let od svého založení.